Česká řada Žlut, vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme společně na úplně první část prequelu k nový expanzi do WoWka, a to je Battle for Azeroth alias War of Thorns. Pokud nemáte tušení, jak to jako v reálu jako vypadá u prequelu nebo prepatche, tak vždycky to vypadá tím způsobem, že vždycky předtím, než vyjde nějaká nová expanze, tak se Blizzardi snaží nějakým způsobem jako naladit ten svět prostě k tomu, co se jako děje dál. Takže na konci legií tak byl takový krásný quest, kdy jsme teda zjistili, že tady existuje nějaký Azerite, což je prostě nějaká surovina, která je evidentně jako velice vzácná a velice potřebná k tomu, abyste se z toho mohli vykovat nějaký dobrý zbraně a tak dále. Navíc teda samozřejmě se tady zase nějakým způsobem horší situace mezi Aliancí a Hordou, který doteďka byly vlastně tak nějak jako spojenci proti Sargerasovi, což teďko jako je výrazně horší. No a tenhle ten začátek tak nám ukáže nějakých prvních pár questů, který prostě pokračují k tomu a vlastně vás nalaďujou na ten Battle for Azeroth, abyste si prostě vybrali Alianci nebo Hordu. Jak bych to řekl, za mě tenhle ten prepatch je docela jako těžký zklamání oproti teda legiím, kdy prakticky celý svět byl zamořený jako právě plamenou legií a mohli jste prostě dělat všechny možné invaze po celém světě a tak dále, tak to bylo jako teda výrazně zajímavější a zábavnější. A nicméně taky tohle to má jako svoje výhody, a to je to, že člověk se za to může udělat čas jako na jiné věci, protože tady nepotřebuje nic extra dělat. A jedinou součástí tohohle toho vlastně velkého prepatch contentu nebo prostě těch War of Thorns, tak je to, že každý den si můžete udělat 4 daily questy v Darkshoreu, a v Darkshoreu tak vám z těch daily questů vypadává equip, který je srovnatelný, mám tušení, s něčím jako je normál Antoras, takže pokud třeba začínáte hrát WoWko, tak toto je pro vás úplně ideální způsob, jak si najít nějaký gear, protože úplně základní eye level toho gearu tak si je 210. Navíc samozřejmě to může Titanforge nout, že jo? Takže pokud máte štěstí, tak vám potom z toho padají 230, a to už není jako vůbec špatný. Takže to je vše, užijte si videjko a já se budu těšit příští týden u pokračování War of Thorns a za 3 týdny Battle for Azeroth. A jdeme se konečně zahrát ten prequel k té válce růží. Nebo ne válce růží, War of Thorns válce trní. Trnitá válka do píči, to se tak špatně překládá tohleto. Prostě, to je jedno. Prostě WoWko a uvidíme, jak nám to půjde. Tak já teda zatím nevidím žádný problém. Zaslechl jsem, že to prej nějak hrozně jako buguje všechno. Růže, trní, to samý prostě. To je jedno. Don't worry. VR v pohodě. Já tady popřepínám hru. A už zase těším na otázky, ty, jak to vypadne. Kdyby si radši hrál Zaklínače, a jako Zaklínač na streamu je teda podle mě takový fakt zvláštní, no. Ale chápu, že to je hrozná jako nostalgie. Já bych musel hrát Zaklínače na streamu, tyjo, podle mě tak maximálně na nějakou jako strašně brutální. Já jsem to neodezdal, ten quest. Ježišmarja. Klaude, ty vole. Dobrý, no, tak já se jdu s dovolením rychle portnout do Nordrasilu, tyjo, protože jako do té lokace jsem tam zapomněl jako odevzat ten quest. Jaký je rozdíl mezi nádvě cinematiku Harbringers a Warbringers? No, tam je to kvůli tomu, že Harbringers tak byly legie. To oni byli Harbringři, oni byli nositelé té naděje. A Warbringers? Tak jsou nosiči války, že jo? To jsou takový ty prostě hmotný lidi a charaktery, který právě jako přinášejí tu válku mezi Aliancí a Hordou. Čau, Paure. Ale jako, já nevím jak teda ty, ale teďko má podle mě smysl relaxovat s Hearthstonem, jako, a nehrát vůbec ladder, dokud nevíte nová expanze, jako, k čemu? Jako ano, já budu chtít dát legendu před tím, než to vyjde, že jo?
ale do té doby tak se budu pískat trošku. To je taková blbá lokace, tady to jsou samý stromy. Nasadil naděje Gul'dan, tak ten zase nasadil naděje pro tu jinou stranu, že jo? Tak ne, každá strana je vždycky v tomhle tom jako úplně ideální. Je vůbec slyšet ta hra? Co tak jako u toho? Teď jsem koukám vypnul zvuk v backgroundu. Je teda strašně vtipný, jak pořád tato hra neuvěřitelně žere procák, nebo obecně grafárnu, protože já když jsem dneska otevíral komp, tě, potom co jsem, potom, já to mám taky na ultra na všechno, jo. Když to člověk hodí na ty maximální detaily, tak to je jako neuvěřitelný. Čau friendzone, čau všichni. Počkat, špatně, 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 ne! Já jsem se vážně zabagoval, děkuji. What? Tady uvnitř? Tady je. The burning legion will fall. Tak a můžeme začít. Vezmeme to teda... Jo, on to ve Stormwindu. Ode má Cloud Beast League na bavku jak na Hearthstone. No, to je poslední devět za poslední dvou týdnů. Je ještě pre-patch, ještě pre-patch je a ještě pre-patch bude další tři týdny. Dneska to říkala krásně Mirka, že budou ještě tři loky a aktuálně není pořádně jakoby co ve WoWku dělat, kromě toho teďko právě tý questový linky. A po tý questový lince nevím, co nás čeká, no. Pokud jsem to jako teda pochopil správně, tak by to mělo... Tak by to mělo fungovat tak, že teďko se odemknul právě jako jeden... Ježiš, to je takový spam tady, ty vole. Teď jsem se vážně překlik a portnul jsem se do Outlandu. Já jsem omylem kliknul na ten portál, který byl vedle mě. Kámo, a to fakt, já tam ani nedojdu. Já normálně, já tam ani nedojdu prostě k tomu Anduinovi. Nemůže do píči ten princ slash král přijít za mnou. Jsem extrémně za tady prázdnej. Tak, a jdem. Už máš něčí, že nemáš co dělat? Ne, rozhodně ne, rozhodně ne. Mám toho dělat, jako mám toho fakt spoustu. Ale ono je jako, máš co dělat a máš to, co se ti jako nechce dělat, že jo? Mě to aktuálně celkem jako vyhovuje. Ale je pravda, že já dělám spíš jako ečivy, které jsou hodně legacy, než abych teď udělal něco jiného. Tak, králi, můj králi. Co se aktuálně děje? Be vigilant. Jasně. Takže tohle je přímý jako návaznost na to, co jsme dělali vlastně na konci legií, kdy jsme zjistili, že v Silithusu je nějaká ohromná lokace, kde se těží Azerite. A takhle ten pokračovat, co tady děje teda.
what needs done. Tak Master Shaw. OK, takže my budeme plavat přes Astronár a potřebujeme vyklidit tu cestu. Tak se tam podívat, jak to tam bude vypadat. Máme tady convenient portál. Tak jdeme. Tak. Teďka jsme ve starém Shenveilu. A tady takové nějaké pá zajímavé. The bodies. So many bodies. Jo, jasně. We tried to set a trap for the horde. It failed. We could not stop them. Our outposts were taken by surprise. They fell one by one. The guards were poisoned. And the civilians, not even they were spared. I only hope that some managed to flee before. Forgive me, friend. Who did you say you were? Are you the one Malfurion spoke of? Dneska je strašně líbí, jak se člověk přijde do lokace a lidi ho neznají, ty vole, i zachránil svět. Than I can count. The loss of life. Merciful Ilune, please bless the fallen. The Horde will pay for this incursion. Okay. Takže jdeme tady pozachránit nějaký těla. Já jsem tady trošku pozahazuju ty trackovací questy, které nepotřebujeme teďko. A potom tady musíme zabít 8 asasínů, těch forsakenů. Tak jasně, no, prostě horda, ty vole, banda čuráků zabíjí naše elfy. Vůbec nechápu, co jim do toho tady je. Ale logicky tato taktika se už používá dlouho, že jo, takže... Dává to smysl. Já vám ukážu pořádný backpedal mága, ty vole, to je správná strategie. Budu tak backpedalovat, že vůbec nebudu chápat, co se bude dít. Dropuje z nich něco nedropuje. Takže tohle je fakt jenom jako klikačka prostě pro mě. Tak ještě tady někde máme ty asasíny. A oni jsou akorát v této lokaci konkrétně. Takže já stejně musím být na zemi, abych je viděl. Já jsem doma dostal firelock od něj. To je hustá bubka teda. Cože? Kámo, dost. Jo, tohle je docela dobrá příprava na Battle for Azeroth, protože už teďku nenávidím Roguny a začínám je nenávidět čím dál tím víc, takže zatím jako všechno je podle plánu. To je jako fakt super, ty jo. Tak tady máš nějaký klikací spell a jedem. Tak. Pojďme se podívat zpátky. Co pak nás čeká dál? A light bless you, Alun. Tak vypadá to, že Shandu se vrací zpátky do Ashenvale. Když tak, pokud nevíte, tak Shandu, tak je další jméno pro Malfuriona. Takže až budu potom úplně zmatený a budu kasit mlčer a budu říkat, že teďko tady tenhle ten Shandu build je zajímavý, tak jsem se úplně zbláznil, jo. Jenom jako říkám. A to je krásná lokace, tady je takový samej... No, dobře, byla to krásná lokace.
No je to titul, jasně, ale takhle lidi tak oslovujou, že jo? To je třeba jako, když ti lidi říkají mistře. Tak to je taky jasně, o kom se mluví, že jo? Sice mi teda tak moc lidi neříkají, ale... Je to je přímo přeložený mistr, jo? Tak to je hustý, takže já jsem Šandů Žalud. Ty krávo. Tak od teďka mi říkejte Šandů Žalud. Úplně jednak, zašli bych to ještě psal. Ahoj Šandů. Sylvanas tady je. You may pass through the wall, hero. The wisps will not harm you. I must protect the wild. Tak co to zase máme hezký, jo? Jasně. Jdeme stakovat lidi. A vypadá to, že Horda tady nastakovala ty furbolgy, tak uvidíme, jak to s nima půjde teda. Nalfurion, Horde forces have gathered at the Zorimgar outpost. The Banshee Queen seeks to capture the World Tree. Dalaran, travel to our outposts. Gather every soldier you can find and bring them here. And you, Shando? Sylvanas seeks to engage me, and I plan to give her what she wants. Word has been sent to our fleet, Elune willing. They will soon return. As you command. Tak pojďme se podívat, co to tam je. Na to vydrží. No, jdeme vyřešit ty furbolgy nejdřív. Tak je teda to opravdu jako úplně... Banální kvestění, jako, ale až jako extrémně banální bych téměř řekl. Taky trochu zvláštní vůbec jako dát takovýhle questy jako prepatch k tomu BFAčku, protože my jsme doteď vlastně zabíjeli bohy. Nebo tam minimálně polobohy, když bychom to takhle řekli. Ale chápu. Mám dokonce takový pocit, že snad přímo v této tý lokaci, když jsem dělal remaster, tak je taky nějaký hodně podobný quest, že zase v Ashen Vale byly nějaký takhle jako zblázkný zvířata. A je to takový tým, který mám pocit, že je snad úplně v každé expanzi, že vždycky minimálně v jedné lokaci jsou nějaký zblázkný zvířata, který se snaží to zachránit. Nic extra jako speciálního bych řekl. Tak jdem. Tak máme hotovo. Pojďme se podívat a říct si, co pak nám to je řekl Delarin. Tak, samozřejmě jsou tady gubliní, že jo? Tak co pak nám tady řekne? Tak, tady by měl být nějaký gublin s nějakým hrozně velkým šredrem. To je taková hodně hezká vanila lokace. No ale kde je? Tady. OK. Tak vypadá to, že nás je tady na to víc. To.
What the hell? OK. To bylo docela unexpected. Já už takhle zkusím asi dobít, protože... Jste mě asi prosnovičko, bych tak typnul. Hustý! Fuj. Tak, shreddři jsou vždycky sračky, ty vole. Shredder, 4 trojky, občas větší. Tak, onu. Pojďme něco říct hezký, jo. Tak jdeme zase zachránit nějaký Eldry, který tady koukám asi jsou taky zastižený tu válkou. Která je tady všude přítomná. Jako líbí se mi jedna věc a to je to, že Blizzardi se vždycky snaží vás jakoby vrátit do takových těch starých lokací. Takže to je podle mě naprosto jako v pořádku. Sabotáž pět demolisherů ještě. Ok, tak já tady budu trochu potišejc. Že to tady možná tyho trošku... Trošku vléčím. Docela krájí ty mobky. Ok. The Firbolgs are normally a peaceful tribe. Being ousted from their home must have sent them into a frenzy. No, ok. Tak jdeme se dát stealth misi. Tak další důvod, proč nenávidět Roguny, ty vole. A my tady máme ještě vysabotážovat ty demolishery. Ok, takže jdeme to zkusit vzít teďko. Nějaký stealth? Stealth? Halo? OK, takže mám asi normálně zničit, jako. Žádný stealth není. Dobře. Trochu nekonzistentní, ale asi v pořádku. Tak, to jsou dva. A toto se nepočítá, jo? Takže já mám sabotážnout jako nějak jinak, jo? Super, tak to jsem teda zvědavý. Jak to jako mám teda jinak udělat? A nebo se možná počítá, jasně. Počítej se akorát v jiný lokaci. Takže my tady inkapneme tohoto toho pitomce. A jeden postupně, no prostě. No a mi ten týpek dává invis, akorát že on nebyl vedle mě předtím, takže proto jsem byl takový zmatený z toho. Vypadá to, že tady asi neexpím, nebo spíš nedělám ten perk jenom já. Dajinusy, děkuji za resub, kámo. A vítej na streamu. Po dlouhé době. Tak, další grunt. Jo. Byl jsem odhalen. Nic tak nevadí. Hold, nebudu mít bonus za stealth v této tý misi. Když to já silně jako pochybuju, že by nějaký byl. Tamhle je poslední nebo rešil a pak se vrteme na ty furbolgy. Tak je to akorát 1-4 ten demolisher, že jo, tak ještě abychom se taky toho báli. The Horde. There are so many of them. Kill this one quickly, before they alert the others.
Tak a vypadá to, že ten druhý je teda tady někde úplně v kopcích, jo. Pojďme se podívat. A on je v kejvě. On je v kejvě. Tak jo. Zvládneš ho, kotě? Nezvládneš. OK. Nádhera. Jaký je rozdíl v týrech sabů, v penězích? A máš z toho víc emotů, brácho. The horde must have driven the furbolgs from their home. My people will endure. There is much to be done. Tak máme hotovo. A můžeme se jít podívat dál teďko. Aha, tady je ono. Tak. A vypadá to, že už pochopili, odkud jde ta korupce. Takže jdeme se podívat k vodě. Jestli to dokážeme vyřešit. Jakože asi jo. Jestli kupujeme Battle for Azeroth, co ti ukazuje na klientě? Nebo mě stále říká, že to nemám upgradenutý. No tak... Jestli koupíš Battle for Azeroth, tak máš Battle for Azeroth, že jo, jako. Nevím, jak bych na tohle jako odpověděl jinak. Tohle to je zajímavý místo. Tady pak dokonce tuším, že snad bojovali s Nagama. Ve Vanille. Tak, a tohle to byl Azeroth teda. Asi bych tak typnul. Je to on, no. Tak, a jdeme zabít hordňáky, to je dobrá část questu, a jdeme tady pokýpovat nějaký Azeroth. Tak jdem. Už jde se mezi hordňáky i sapr? Počítá, super. To byla rychlovka tohleto. No, když si teďko koupíš BFAčko, tak máš přístup ke všemu teďko. A pak se ti jenom budemkne samozřejmě ta expanze jako taková. Ale prostě je, já už jsem to řešil v jiném videu. A prostě součástí toho pre-orderu tak je úplně všechno, už aktuálně. S tím dokonce v té komplet kolekci tak máš i game time. Pojď, Grunte. Tak to je 5. A tady to pokračuje dál. Tak tohoto kejvu si tam vůbec nepamatuju. To se možná i podívám dovnitř. Tak se prostě těží. Je to úžasný? Jak člověk nemá ty artefakty pořádně, tak jak strašně moc špatný je ten flamestrike aktuálně. Ta abilita dávala damage ještě před nějakou dobou. A aktuálně teda je fakt taková spíš jako navíc. Nedáváš nějak málo damage? No tak damage dávám pořád zhruba stejný, akorát nemám traity z artefaktu, který jsou docela zásadní, no, v tomhletom. Brothers and sisters, the horde is pressing further into Darkshore. Rally at the Wild Bend River. Tak Malof nás posílá dál. Včera jsem se omylem sundal Warblade z Demon Huntera a máme v inventáři ze zbraně nejde nějak manipulovat. Celá je šedivá.
No artefakty už nefungují, teď to jsou už akorát sticky, prostě fighting sticky a to je všechno. Ty jsi aktuálně z toho meče, který Sargeras zapíchnul do Azerotu, nebo spíš na Silithusu, tak jsme se artefaktama čerpali energii a ta energie je prostě zničila jednoduše řečeno. Takže aktuálně artefakty už nejsou nic jiného než jenom green itemy. How might nature serve? Nature stands with tak, jdeme bojovat. Tak se taky právě stal strom. A musím zabít 50 hrdináků, tak to je naprosto v pořádku. Nějaký ability by si mi hodili. Krása, tyjo, tak... Takovýhle ability bych chtěl být i v reálu. To je takový správný AOE. Ah! Pojďme. Tak, krájíme dál, Claude. Já se radši vyléčím, protože se znám. Protože než se tady zase zabiju před nima, tak... Nice, podařilo se. A jdeme back. Legendárky začnou být funkční, až začne BFA, ne, legendárky už nebudou funkční, budu sbírat nový zbraně, nový equip. Tak, jako obvykle, tak Aliance má problémy s číslama, takže jdeme si regroupnout a letíme, jo až takhle, takže my letíme do Darnassusu, takže já se portnu samozřejmě, protože jsem mage, jo. A mágové, jak známo, umějí úplně všechno. Ale pokračujeme dál. Mě to je se jako vejstnout 1000 esencí, no teďko si je klidně vejstný, protože z toho máš stejně transmog. A udělej to teďko, dokud ty legendárky k něčemu jsou, že jo. Much to be done. Tak. Jasně, takže aktuálně prostě mají mým úkolem trošku připravit ty lidi na válku. Což se teda aktuálně tyjo, v tomhle světě stává celkem jako často. Když nebojím proti Old Godům, tak bojím proti sobě. Tak. A tohle by to snad mělo být asi všechno, tyjo, protože aktuálně věřím tomu, že zbytek kontentu nás čeká příští týden. Tak a teď se tady máme vrátit zpátky za Malfem a Malfum? Wow, dá se tam doletět vůbec? Já jsem tady teda dělal hodně, hodně dávno toho remastera a jestli se tady dá letět? Jdu se podívat schválně. Já. Jako v nejhorším případě mě to dismountne, já budu hodně dlouho padat dolů. Dá se použít portál, ok, takhle je zajímavější aspoň. Je to rozhodně vynalézavější, než to brát nějakým trapným portálem, že jo? Protože jsem určitě jediný, koho to napadlo zjít takhle. Tak.
A vidíte, jak ohromnej ten strom je vlastně, tyjo. Úplně neuvěřitelný. Tak vesnice je pod náma. Tak, tak to samozřejmě for the memes. To je taky rychlejší. Dorazíme si smrt a jdeme dál. Tak. Vypadá to, že tady nejsem sám, tyjo. How might nature serve? Nature's our fleet has returned from Silithus. Loon be praised. Their might is sorely needed. King Anduin will send his soldiers to aid us. We must hold our ground until they arrive. Your deeds will not be forgotten by the Kaldori, hero. The aid you lend in these dark times could make all the difference. May our will be stronger than their machines of war. A war is not won or lost in a single battle. Our day will come. Okay. Tak jestli to tak chápu správně, tak tohle je teda celý prequel. Takový začátek války trní teda. War of Thorns. Takový docela jako bych řekl velice jako stručný prostě prequel, který spíš mi tak nějak přijde, že ho tam Blizzardi dali kvůli tomu, aby tam něco dali. Ale to vůbec jako nevadí, takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Já se těším na další content příští týden, no a za 3 týdny. BFAčko. Bude to síla.